Nedávno jsem vydával video, ve kterém jsem se snažil vám trochu osvětlit, jak se kouzelník nebo čarodějka po své smrti může stát duchem. Dnes to bude velmi podobné téma. Budeme se totiž společně věnovat tomu, jak vlastně fungují obrazy a taky fotografie, které jste mohli vidět v průběhu příběhu Harryho Pottera. Snad nemusím vysvětlovat, že to, čím jsou kouzelné portréty jedinečné, je, že se lidé, zvířata nebo i věci na nich pohybují. A nejen to. Dokonce je můžete slyšet a v případě osob s nimi i hovořit. Jak je to ale možné? Bohužel postup, jak takový obraz vytvořit, nebyl popsán v rámci filmů ani knih. Dokonce i Pottermore v tomto případě mlčí. Tedy tím myslím, že neznáme kouzlo, které přímo z malby utvoří pohybující se obraz. To, co ale známe, je, že čím mocnější čaroděj vyobrazený na portrétu, tím lepší portrét může být. Ale abyste to správně pochopili. Pokud je namalován portrét kouzelníka a přiveden k životu, získá základní rysy vyobrazeného, tak jak je zachytil autor. Avšak pokud se obrazu jeho majitel nebude věnovat, bude nejspíše omezený ve znalostech, inteligenci a schopnostech působit jako živá předloha. Nebude to tím pádem skutečně reprezentovat člověka, jaký opravdu je nebo byl, ale zůstane omezený na pár vět, frází anebo velmi jednoduché myšlení. Mohli bychom jmenovat třeba portrét Cyra Cadogana. Ten se víceméně omezoval jen na snahu vyzývat kohokoliv kdykoliv na souboj a předstírat, jak moc odvážný a schopný rytíř je. Možná i díky tomu se jako jediný z obrazů uvolil, že nahradí buď Zlatou dámu po útoku Siriuse Blacka. I když on v sobě měl alespoň nějakou osobnost a inteligenci, jsou portréty, které jsou na tom daleko hůř. Příkladem takových obrazů mohou být v jednu dobu všude se vyskytující portréty Zlatoslava Lockharta. Ty většinou zvládali se jen usmívat a věnovat se svému vzhledu. Což bylo to, na čem Lockhart opravdu lpěl a asi ani netoužil, aby jeho obrazy uměly o mnoho více. Podobně omezeně fungují i malé portréty v čokoládových žabkách či fotografie. Ty ale dokáží zachytit alespoň pocity vyobrazených lidí, nebo jsou schopné reagovat na své okolí, když třeba osoby na ní upozorníte, aby se pohnuli. Můžeme také opět zmínit bývalého bradavického profesora Lockharta, z jehož fotografie z Příčné ulice se Harryho podobizna snažila za každou cenu utéct. O fotkách navíc víme, že přichází k životu pomocí nějakého roztoku, tedy lektvaru, ve kterém je potřeba fotografie vyvolat nebo vykoupat. Teď ale zpět k portrétu. Je taky možné, že na vytvoření kouzelného portrétu lze využít více technik a různou míru magie, což může také ovlivnit vlastnosti portrétu. To je ale jen domněnka. Víme však jistě, že pokud majitel se svou načmáranou kopií bude pravidelně komunikovat, může jí vštípit dokonale své zvyky, znalosti a inteligenci. Přesně z toho důvodu je ředitelna v Bradavicích vybavena portréty, přeci jen všechny tajemství Bradavic nikdo nezná, a tak není špatné mít zachyceny alespoň některé, které vám můžou právě portréty bývalých ředitelů a ředitelek prozradit a pomoci vám ve vašem řízení školy. Některé portréty, jak jistě víte, mohou skrývat i průchody, do kterých se ale většinou bez hesla nedostanete. Je také otázkou, zda kouzlo z obrazů vyprchává, či se jim snižuje inteligence nebo paměť, pokud s nimi třeba dlouho nekomunikujete. Dokonce jsem ani nezjistil, jak přesně portrét zničit. Ano, asi můžete spálit celý obraz, ale nemůže ten člověk odtamtud utéct, pokud poblíže nějaký podobný obraz? Postavy sice mohou mezi obrazy cestovat, avšak bojí se o svůj život. Z čehož můžeme usoudit, že je možné se jich natrvalo zbavit. I Sirius byl varován Brumbálem, aby při úklidu Grimaldova náměstí nezničil obraz Phineas Blacka, jehož druhá podobizna visí v ředitelně Bradavické školy. K trvalému zničení portrétu byl v příběhu asi nejblíže Sirius Black, který napadl ve třetím díle buď Zlatou dámu. Ta právě ale z portrétu utekla a ten její byl později opraven. Je ale možné, že kdyby poblíž opravdu žádný další takový obraz nebyl, tak by měla smůlu a ona společně s obrazem by natrvalo zmizela. Tohle byl souhrn toho, co se mi podařilo o obrazech vyšťourat. Pokud chcete zjistit více, můžete zkusit prohlédnout odkazy dole v popisku. A pokud víte něco zajímavého, můžete mi to samozřejmě napsat i dolů do komentáře. Pokud se vám video líbilo, budu velmi rád, když ho oceníte lajkem, a můžete samozřejmě zanechat odběr, pokud vás zajímají další videa ze světa Harryho Pottera. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky či jiného pořadu nebo videa na tomto kanále.